Jen rouška už nestačí. Protichemický oblek a plynová maska je nově povinnou výbavou ve všech regionech. Porušení se trestá až 3letou domluvou. Vláda přijala opatření, která vyřeší ekonomickou krizi. Všechny podniky na území České republiky budou od dnešní půlnoci znárodněny. Na pejska už to nestačí. Vláda nařídila povinnou kopulaci výhradně s rouškou na hlavě. Tu musí teď také nosit všichni ptáci nad 10 cm. Některé praktiky jsou i přes síčkování zakázány úplně. Jaro přichází, koronavir odchází. Počasí se pomalu vrací do normálu, bude teplo a skončí zima. Sledujte na jedničce a 24.